Takže čau, já vás vítám u dalšího videa, dneska to je video na hru Dead Target. Je to hra, kterou prostě mi doporučil jeden divák pod nějakým videem, nevím už kterým, ale já jsem tady tu hru taky někde viděl na obchod play, už jakože někde mě jako tam byla už tam někde zobrazená, ale i tak čas si to zkusit zahrát, uvidíme co to je za hru, já už jsem tady myslím, že jednu misi udělal, takže jako tak, takže, ale chci to i natočit, protože přece jenom je to ochutnávka, takže budou tady nějaké hry, které jsem nikdy nehrál hrát a třeba se budou líbit vám a třeba si to zahrajete, vy uvidíte sami. Takže tak, takže můžeme si to zkusit zahrát a uvidíme. Takže já jdu na to, tady v menu byla nějaká divná písnička, tak jsem to radši stlumil, protože ta písnička tak zvala, že to byste mě ani možná neslyšeli, jak mluvím, takže radši jsem to vypnul. Takže jdem na to, tady máme nějaký zbraně, vlastně dobrý. Jo. Dáme si tři mise, uvidíme, zhodnotíme, uvidíme. Tam to trochu potichu. No, takže jo, asi, tady jsou nějaký barely, do kterých střelím a to, jasný, no to exploduje, jasný. OK, děkuji ti za radu. Headshot, mě se líbí, jak to mluví headshot. Headshot. Pojď headshot. Oh, dobře. To jsem asi neměl dělat, než teď nikdo nebyl. Ty to je špatný. To jsem neměl dělat. Tak. To, já mám ještě pistolku vlastně. No, už asi hotovo, ne? Nebo jak ještě? Ještě? Rampage. Já hodím Grantsla. Mega kill. Co jsme hodili? Mám rád úplně takový ty zvuky, to úplně jak z nějaký hry mi to připomíná úplně z nějaký starý, ale nevím, myslím, že... Je to CS-ko? Nevím přesně už teď. Nevím přesně. Nějaký hry mi to připomíná úplně. You win! Rampage! Yeah, you win! Vyhrál jsem, no zajímavý. No, ty já nevím, no. Jakože hra upřímně není špatná, neříkám. Ale je taková prostě, jak jsem natáčel předtím, nevím, co to bylo za hru, předtím tu první ochutnávku, tam mi to přijde úplně stejný. Jenom prostě vidím, že tady to je možná víc vymakaný. Jsou tady, jakoby můžete si zlepšit asi ty zbraně nebo celkově. A to je nějaký upgrady, takže jako je to možná trošku lepší. Nevím. Jako, ale nevím no, jako špatný to není, ale dáme si ještě do misi, uvidíme třeba, změníme názor. Tady asi nebudu dávat tři mise, stačí jenom dvě, to je prostě jako rychlý video asi, protože nevím no. Uvidíme. Headshot. Headshot. Ratatatata. Jako, nevím no, nevím. Já můžu zamrazit je. Jasný, tam je hasič. Co z toho? Co jenom zamrazím, ale to je. Takže je to zpomalý, jasný, ale jenom zpomalý. Oh.
asi mít 30 nábojů. Že jo. No jasný, že náboje. To mi je blbý, ty. To je blbý. No co je? Jo. Jo, vedle tých nábojů napsaný jako, že kolik mám. Poslední kolo, jakoby. Už mě docela štvete. A najednou mám náboje. A takže mám tu náboje, jasný. Aha, už nemám. Pomoc. Aha, to byl poslední, aha. Aha. Zajímavý. You win! Unstoppable! No jasně, no. Dobrý, tady to dej pryč. No, takže, já nevím, je to nějaký kratší video, 6-minutový, ale tady asi útok ukončím. Jako, hra je zajímavá, neříkám. To je přímo hra třeba, když se nudíte, nebo takhle, že v rychlosti chcete si něco zahrát, nebo na něco čekáte. Jako špatná to není, co je na tom dobrýho, že to můžete hrát prostě offline, prostě nepotřebujete žádný připojení k Wi-Fi, prostě je to fakt jako dobrý takhle pro odlehčení, nebo když čekáte na něco, ale jako nic pro mě, já nemám rád tady ten jako typ jako moc her, že jenom střílíte a stojíte na místě, mám spíš rád takový to, třeba jak je Dead Trigger nebo něco takového, nebo Modern Combat, takový prostě hry mám rád, protože to jsou prostě takový prostě, že se tam hejbete s tou postavou, tady to je takový, že jenom střílíte, prostě hlídáte jenom to, takový o ničem. Jako každému se to může líbit, někomu ne, tak někomu se to líbí, někomu ne. Jako za mě super, zkuste si to zahrát, ale jako je to dobrý, ale nevím, no, pro mě to prostě není. Takže tak, do komentu můžete napsat, co bych měl natočit příště, nějakou hru, klidně mi napište, nebo co takhle znáte, chtěli byste vidět, nebo já taky mám nějaký nápady, takže jako, jak chcete, napište mi cokoliv, já to natočím, to je na vás taky, takže pokud se kdykoliv bylo, co máte dělat, takže já to tady ukončuju, takže se zatím mějte a zatím čau.